Dneska jedu do Olomouce a můžete vidět, jsem tady na vlakovém nádraží, což je trošku netypické u mě, protože já většinou jezdím buď private jetem nebo soukromým transferem, protože taky jako zajímavost o mě, nemám řidičák, takže mě většinou vozí osobní řidič. Dneska jedu ale vlakem, můžete vidět, jsem tady ve veřejném sektoru prostě. Jede nám to za 5 minut, tady to bohužel není tak, že by jsem tady měl přistavený vlak, musíme čekat a zajímá mě upřímně, jak to uvnitř bude vypadat, protože jsem ještě nikdy takovým veřejným vlakem nejel, jestli tam bude vůbec nějaké občerstvení, nějaký servis, uvidíme a pak to všechno zhodnotím na konci. Takže už tady sedím ve vlaku, zatím to jako vypadá celkem pohodlně. Kafe jsem si bohužel musel koupit na nádraží, protože to tady nerozdávají. Není to sice Starbucks, ale dá se to. A viděl jsem, že tady mají dokonce meníčko, ale my jsme ho bohužel nedostali, je tady vlastně. Pouze na předních sedadlech, takže jedeme asi bohužel nějakou economy class a zatím jako servis nulový, ale jako pohodlí, dá se to. Jinak pro více kontentu, když tak sledujte můj TikTok, Instagram už nemám, protože mě přestal bavit. Dej odběr, like a pokračujeme dále na video. Okay. Takže tak to vypadá záchod tady ve veřejných vlacích. Celkem čistý, ale není to prostě jak v private jetu, no. Jsme v Olomouci, první pocity, museli jsme utéct z hlavního nádraží, protože tam to vypadá fakt tragicky. Můžete vidět, nasadil jsem si kapucu, protože mě spoustu lidí poznalo, chtěli fotku. Mám tady ještě s jedním realitním makléřem, za chvilku se potkáme. Už se nacházíme v trošku více historické části města, vypadá už to tady pěkně. Počkejte, ještě voláme ten realitní makléř. Jo, jasně. Takže za 5 minut se s ním setkám, pokud někdo chcete podnikat s nemovitostma, tak je to určitě dobrá příležitost. Dávám možná nějaký online kurz. Čau, čau. Dobrý den. Ahoj. Mám tady pár budov, které bych ti chtěl ukázat. Ahoj. Jedna je tady tato. Ta je nová na prodej. 100 metrů na délku. Si to není moc velké na tebe, ale... Jako uvidím, já se ještě rozhodnu, pořešíme to ještě na obědě a já bych to možná i vzal. Jako asi takové 3 miliardy. Jsou tam nějaké laboratoře, ale podle mě nevím, jestli tě vůbec bude zajímat taková jako nemovitost, no. Myslím, že tu cenu ještě trošku stáhneme. Jakože no 2,5 to můžu hodit. Jako mezi kamarády, víš. Jasně. Tak díky. Jak mám tady z toho takový trošku dovolenkový vibe prostě. Takže jdem teda teď najít nějaký podnik, kde se jdem najíst a dám taky na Instagram, že se se mnou můžete meetupnout, takže mě tam sledujte. A ozvu se pak, kde půjdeme do nějakého podniku, vidíme jestli 5 hvězdu nějakou, nebo tady vyzkoušíme nějakou klasiku místní z Varušky a podobně. 40 toto? Vidíš to? Kolik tady mám to se? Tak crazy. 3,90. Zkusíme to, co? Prime za 2 koruny. Za 15 korun. Beru aspoň 2 určitě. Mám jednu specialitku, tady v tu katedrálu, jako pokud nabídneš 50 miliard, tak jako v pohodě budeš mít jednu jako z nejcennějších památek tady v Olomouci. Jako pro mě to určitě není problém, ale... 50 miliard nemáme na vše, šefe. Ne? Ne. Náhodou, tak bychom mohli najít nějakou slevu, že jo? Jo, tak ještě se teda domluvíme. Teď půjdeme na to jídlo konečně, protože minule tady nás vzal realitní makléř do levných potravin a mně se to upřímně nelíbilo. Bylo tam všechno prošlé, takže teď půjdeme do nějaké pořádné restaurace. Dobře, souhlasím s restaurací. Pak měl ale realitní makléř meeting, společné jídlo jsme odložili na večer a my jsme vyrazili na oběd sami. Není moc času, takže jdeme na oběd do šantovky. Takže dneska jsem zvolil takový trošku rychlejší oběd. Jsem poprvé ve fast foodu, takže to jdeme ochutnat. Jsou tady nějaké brambory asi. Nic moc, jako většinou v 5hvězdičkových restauracích je to lepší. Jdu zkoušet bagetu, dal jsem si nějaké sweet ribs. Teda bez cibulové marmelády, protože to se mi zdálo jako fakt špatná kombinace. Jako jde poznat, že to je fast food, ale za 2 kg je to v klidu.
Bohužel nestíhali jsme nějakou fancy restauraci, takže dneska takový fast food rychlý. Takže já jsem se tady rozvalil po obědě, jak můžete vidět, ležím tady v zahradě, přírodní prostředí tady mají fakt krásné. Budu možná ještě zkoušet dopravu tady, i když do těch autobusů a tramvají se mi fakt moc nechce. A jak jste ji slyšeli, tak pán v rozhovoru říkal, že město je fakt pěkné. A jaký tady máte názor celkově na Olomouc, jako bydlení, celkově studentské zázemí a podobně? Krásné město, kus historie. Takže jedno tady jako z nejlepších v České republice? To bych neřekl. Napište když tak do komentářů, kde mám jít v dalším díle a my jdeme dál. Vyzvedli jsme realitního makléře a jdeme se konečně dopracovat k nějakému závěru. Takže máme teda tady ten meeting. Tak, podle hodnot, co tu mám, by vás to mělo celkově všechny ty nemovitosti stát korun českých. Jo, Tady se můžete podívat ještě. v Olomouci toho moc neutratím, že určitě beru. Velká bomba. Určitě Jo, na tom vyděláte velké peníze. Děkuju. taky děkuji. To se nemůžeš ani to mít prostě. V takých splaškách Tak prostě. otužování tady není špatné. Tak jako otužovačka v klidu, ale Tady se chodíš otužovat? Hm? Teď jdeme do Dragona na večeři. Tady pan realitní makléř je z Olomouce, takže on to tady zná. Tady jste snudlí za 45 korun. Musel jsem k tomu nějakou mačku. to by nežral. No, je to dobré. Jsem tady u jedné z nejvýznamnějších olomouckých památek. Právě jsem se dostal tady na vysokoškolské koleje. Už jsem tady byl jednou na inspekci, teď to tady nevypadá o moc lépe, ale tady realitní makléř říkal, že prý to má tady na prodej. Mně se to upřímně nelíbí a i těch pokojů je tady asi kolik, 300? A to se mi nezdá jako dobrá investice. Investovat do studentských ubytoven se může zdát jako špatná investice, ale tady 300 bytů jako dokáže obrátit neuvěřitelné peníze. Jaké to má výnosy? No, tak můžu dát příklad, že na příští rok zvýšili nájem o 3 koruny na den. OK. Studentům jsme odebrali mýdlo na záchodech. Nezaznamenali jste nějaké úpadky studentů? Ne, studenti pořád chodí. Takže jsme zase na místě činu, Olomouc, hlavní nádraží. A abych zhodnotil tohle město, tak upřímně se mi líbilo asi víc než Havířov a Frýdek, který jsem hodnotil na Instagramu, jestli jste viděli. A upřímně dost mě tady překvapilo jídlo, i když na konci celkem negativně, ale památky tady určitě jako jsou něčím speciální. Napište do komentářů, jaké další města bych měl navštívit, dejte odběr, like a vidíme se u dalšího videa. Dneska zkoušíme RegioJet a jde v low costech, tak to bude ještě šílené.